Lidičky, já vás vítám u dalšího dílu čtenářského deníku a máme tu hodně smutné téma z druhé světové války. Koncentrační tábor Osvětim. Konkrétně vzpomínky jednoho z britských zajatců, kteří byli v koncentračním táboře Osvětim od roku 43 až do roku 45. Přičemž potom je velice zajímavé, že společně s těmi německými dozorci, asi pořádně sednu k tomu, ustupovali před postupujícími Rusy na západ a dostali se do Československa, respektive do protektorátu tenkrát ještě. A v podstatě bylo zajímavé, že jak už najednou jsme v Plzni, ne, nebo respektive dostali jsme se do Prahy a tam to bylo úplně super, tam nás lidi přivítali, tak to mě jako svým způsobem potěšilo, pohladilo po sedíčku. Jinak jsou to, asi tušíte, že velmi smutné vzpomínky. Člověk na to musí být svým způsobem naladěn, jo, na to, co si tady přečte, protože jsou to docela drsné věci, pochopitelně. Je to neuvěřitelné, jakým způsobem se lidi k sobě můžou chovat. Kvůli svým způsobem takové blbosti, jako, jo, jako je nějaká taková nadřazenost a tak dál. Takže to v tomhle ohledu je to velmi smutné, velmi drsné čtení, nemá na to asi každý žaludek, se přiznám, a i já některé věci na to, jak hezky se to čte, jak je to napsaný, byť to nepíše přímo Arthur Dodd sám, jak se ten britský voják jmenoval, ale je to převyprávěno jakoby někým jiným, tak čte se to velice hezky, když někteří jako to kritizovali, že to není román, ale že čekali víc a že a tak dál. Ale jak říkám, mentálně na to musíte být nastavení a některé věci, co si přečtete, tak vás pozor, taková ta fráze a to klišé donutí vás se to zamyslet. I když přiznám, že vlastně v podstatě ta knížka trošku v uvozovkách pře vás překvapí tím, že jste někde na straně 120 a už se tady píše, že už brzy budou osvobození a dostanete se kapánek dál a hele, po mnoha mučivých letech našel konečně svobodu a s ní i jistý klid. Strana 133. Když se podíváte, co máte za sebou a co máte před sebou, tak si řeknete, pro boha, já jsem v půlce knížky a máte naprostou pravdu, protože ten zbytek potom pak ještě něco po válce, to je pravda, jak se jednak setkal, jak byl na setkání jakoby vojáků s civilisty, jak byl přednášet někde, tak tam byl společně se výsadkářem, který byl v Anhemu a ty diváky zajímal samozřejmě ten výsadkář, ale ten Arthur vlastně jako vyslechli si ho, ale jako moc to lidi nezajímalo po válce, což svým způsobem chápu, protože lidi, myslím si, hlavně po válce nechtěli jakoby vzpomínat na to zlé, nebo na to hrozné, ale spíš jakoby zajímali je vzpomínky toho parašutisty, jakože jak to těm Němcům nakopali a tak dále. Jo. Tak to svým způsobem jakoby chápu, že to publikum už v podstatě jakoby nechtělo zažívat ty útrapy znovu, ale chtělo se v uvozovkách bavit. Jo, ale abych pokračoval, proč vlastně půlka knížky je v uvozovkách o něčem jiným, je tam další svědectví, což jakoby jsou tady záznamy lidí, kteří byli nalezeni nebo tak a kteří se vlastně taky dostali do Osvětimi, Leon Greenman a tak dále a tak dál. Tady je teda nejdelší, jo, jsou tam jednotlivé postavy, pak ještě, nebo já říkám postavy, ale jednotliví další vojáci. S tím, že další část potom se věnuje v podstatě jakoby reakcím lidem na první vydání, které se jmenovalo Svědectví v pekle nebo něco takového, sakra, počkejte, ono těch prohlášení z Norimberku, dobře, tak ještě Norimberk, to samozřejmě k tomu taky že patří, ale reakce na Arturův příběh, to jsem hledal. Divákem v pekle se jmenovalo první vydání, nemyslím si, že bylo vydáno i u nás, můžeme se podívat. Saboteur of Auschwitz 2019, First Published, A Spectator in Hell, jo, překlad 2020, takže v češtině se objevil až Saboteur v Osvětimi, ale ve své podstatě myslím si, že to původní vydání z roku 99 je v podstatě jenom těch prvních 130 stran, nebo které jsem ukázal. Dal jsem tomu 5 hvězdiček zcela pochopitelně, i když třeba to není nejdokonalejší a nejpodrobnější, tak myslím si, že tohle je literatura, která stojí za to nezapomenout, respektive ty věci, co se děly, nezapomenout. A byť je to, jak už jsem několikrát, tisíckrát zopakoval, dost drsný čtení, myslím si, že bychom neměli zapomenout na to, jak se taky lidstvo může chovat samo k sobě a poučit se z toho, byť já vím, jsme nepoučitelní, ale já ve své nekonečné naivitě řeknu, že bychom tohle zrovna měli zvládnout.